Monarch, Rugir a Pharos. To jsou 3 nový parfémy od značky Armaf a všechny 3 jsou to klony na vůně od Parfums de Marly. První Monarch nebo Monarch je klon na Parfums de Marly Alter. A z těch prvních testů, co jsem zkoušel, tak je to taková možná trošičku sladší verze, méně dřevitá verze na Parfums de Marly Alter. A za mě ve chvíli, kdy máme Liquid Brand beznadějně vyprodaný, je tohle velice příjemná alternativa. Další Rugir je klon na Parfums de Marly Layton. Za mě osobně jedna z nejlepších pánských vůní. A opět tady bych řekl, že se jedná o více takovou jako vanilkovější a takovou více nasládlou verzi Laytona. No a poslední je Pharos, to je klon na Parfums de Marly Haltan. Toho já teda v kolekci nemám, ale v podstatě se jedná o sladší verzi Oud for Greatness, takovou jako míň údovou, ale i přesto furt dřevitou a aromatickou vůni. Samotný Haltan, tam má oproti Oud for Greatness pralinku navíc, takže je to takový sladší, jak jsem říkal. A to samý teda platí i o téhle vůni Pharos.